Co umíte? Co máte teď v rukou jako nějaký použitelný podklad pro něco nového? Takový může být nový týden a já vás u něj vítám. Pro svoje plány, myšlenky a závěry, které zrály celé léto, můžeme nyní najít takovou tu první jiskřičku. Nebo takové to zastavení, kdy si řekneme, a asi to nebylo marné, že zrovna tohle téma mě celé léto pronásledovalo. Že zrovna tohle zrálo, protože teď nastává čas, kdy můžeme se trošku zastavit, nebo se budeme chtít zastavit a zvažovat svoje schopnosti, zvažovat svou situaci a vytěžit z ní maximum. Je vhodný čas pro nejen ohlédnutí se, ale také pro obhlédnutí šancí kolem sebe, k tomu, abychom nějak zmapovali svoji situaci a zjistili, kde, co máme vlastně k dispozici a co nám to přináší nebo by přineslo, kdybychom toho využili. Případně, jestli tyhle ty věci nejsou tak trošku někdy přestupní stanicí k tomu, co skutečně chceme. Čili to chce opravdu klid a takové trošku přemýšlení, ve kterém budeme myslet trošku dál až za roh, řekla bych. Je to naladění se na plánování do budoucnosti. Možná takové první sklidnění už před nadcházejícím podzimem. Možná jsem v tomto světle i dobře načasovala svůj novinkový průvodce rokem. Sledujte zítra se o něm dozvíte víc. No a nyní tento týden je takovým stavebním kamenem budoucnosti. Máme sdílet svoje sny, utvářet realitu s okolím nebo s druhými lidmi. Ujasnit si, s kým a jak chceme spolupracovat, s kým chceme spolukráčet dál. Takže možná to může být i buď rizikové, nebo velmi obohacující pro vztahy celkově. V tom zastavení a ve sklidnění najdeme teď hodně síly i ozdravení, takže jakákoliv činnost, při které odpočíváme nebo se uvolňujeme, tak bude mít na nás násobně větší vliv než kdykoliv předtím. Takže ideální čas na sobě něco opravit, pokud potřebujete. No ale právě to ozdravení a ty síly, pokud je tak trochu pocítíme, tak nám to umožní najít v sobě ty silné stránky, najít tu budoucnost, najít ty myšlenky nebo odpovědi, které potřebujeme. Ostatně toto téma, už můžu prozradit, se nám tu bude prolínat až do konce srpna. Prostě chce se po nás, abychom věděli, kam míříme. Je dobré také to, co nyní přichází, zvážit, byť by to třeba byly velké změny, protože se ukazuje na místo, kde jsme silní a jenom si to neuvědomujeme, nebo si myslíme, že na to ještě nejsme připraveni, že na to jsme ještě příliš slabí. Ale pokud dostanete tento týden nějakou velkolepou nabídku, na kterou se necítíte, tak stojí za to se nad ní právě tímhle způsobem zamyslet. Tak já vám přeju krásný týden.